Kuličková a jsem ředitelkou zdejší školy. Srdečně vás u nás vítám a pojďme se nyní podívat, jak to u nás vypadá a jak to tady chodí. A jak řekla paní ředitelka, společně se teď podívejme, jak to na druhé základní škole chodí. 1. září letošního roku to bude 20 let, co sídlíme v této červené budově. Jakmile si děti odloží svršky v moderních šatnách s uzamykatelnými skříňkami, odcházejí do svých barevně vyzdobených tříd. Nahlédněme společně do výuky. Nyní se nacházíme v tělocvičně školy, kde právě probíhá hodina tělocviku. Ale ani prvňáčci nezahálí a pilně poznávají písmenka a číslice. Dokonce je už znají i anglicky. Jaké slovo jsme přečetli? Ano, naslední. Tak, ry. Tak, no, výborně. A musíte vymyslet slovo na d. Přečteme. No. Kromě tradičních výukových postupů se u nás pracuje částečně i ve skupinách a protože je nutné jít s dobou, i my využíváme řadu moderní techniky. Čas mezi vyučovacími hodinami mohou naše děti trávit v pohybu na chodbách, v hracím koutku anebo odpočívat v relaxačních koutcích. Po vyučování chodí malé děti do dvou oddělení školní družinky, kde si mohou pohrát s velkým množstvím hraček, dělají zajímavé projekty anebo organizují různé zábavné akce. Naše škola má často i úspěchy ve sportovních kláních. Ve volném čase mohou naši žáci také navštěvovat celou řadu kroužků. Je to například kroužek vybíjené, florbalu, šikovných rukou. Od loňska jsme pro zájemce posílili i výuku dopravní výchovy. Hodně známé je i školní divadlo Šmrnc a Hýbeme se s hudbou. Během školního roku pořádá škola celou řadu pestrých akcí. Na ukázku jsme vybrali jen několik nejobsáhlejších. K tradicím školy patří například patronát deváťáků nad prvňáčky, který běží vždy po celý školní rok. Jednou za dva roky oslavujeme Den dětí školní akademií, kde všichni předvedou své vystoupení, ať už sportovní, hudební anebo divadelní. Od loňska pořádáme i vystoupení pro mateřské školy. Opakovaně zde proběhl i advent ve škole, který se setkal s velkým úspěchem. Letos jsme vyzkoušeli také bazar zimních sportovních potřeb, abychom ušetřili rodičům našich žáků velké finanční výdaje na pořízení sportovních potřeb. Mnoho let probíhá partnerská výměna s německými školami v Burgsinu a Gemindenu.
I am absolutely convinced that we want to continue because it's a good thing for both sides. Can you something say in Czech for our TV? I will try, but you have to forgive my mistakes. Pozdravím všichni kolegy a všichni žáků v Litomyšle, od Burksinu. Na naší škole vydáváme již druhým rokem časopis Dvojka 2, kteří tvoří sami žáci naší školy. Redaktorem se může stát kdokoliv, kdo má zájem psát a přispívat do našeho časopisu. Náš časopis vydáváme jednou za dva měsíce. V škole již druhým rokem funguje školní televize Dvojka 2 TV, která už se podívala i do světa. Moderátoři měli možnost setkat se s opravdovými profesionály, jako například s Robertem Zárubou, se samotným ředitelem České televize Petrem Dvořákem či s herci Petrem Měničkou nebo Monikou Zoubkovou. Vysílání je ke zhlédnutí na webových stránkách školy litomysl.cz/2zs. Jistě vás kromě televizních novin zaujmou i jiné zábavné pořady. V budově školy se nachází školní jídelna Skolarest, která nabízí výběr ze dvou polévek, ze čtyř hlavních jídel. Menu můžete doplnit i ovocnými a zeleninovými saláty, popřípadě zákusky. Velkou výhodou je, že systém funguje bez objednání a bez odhlášení. Ve všech prostorách školy se snažíme udržovat nejen pěknou výzdobu, ale i čisté prostředí. V krátkém filmu vidíte, co všechno se u nás ve škole děje. Že tady běží školní televize, časopis, kroužky, ale prioritou naší školy jsou dvě věci. Jednak, aby se žáci hodně naučili a byli dobře připraveni na střední školy, což se nám v posledních letech daří, jak nám ukazují testy srovnávací mezi jednotlivými devátými třídami a i výsledky přijímacích zkoušek. A druhou pro nás velmi důležitou věcí je, aby se žáci ve škole cítili bezpečně, v pohodě, aby tady měli příjemné pracovní prostředí a chodili do školy rádi. Letos jsme absolvovali testování Pohoda a ukázalo, že většina žáků to tak má, což mě těší. Takže někdy třeba zase na viděnou.